My jsme tady dnes viděli na vlastní oči, že zájem politiků o penzijní reformu je veliký, i když je různě motivován, na rozdíl od zájmu lidí, kteří se do druhého pilíře zatím moc nehrnou, ale v této souvislosti je určitě zajímavý postoj některých penzijních fondů, které původně chtěly vstoupit a projevili zájem o to angažovat se v druhém pilíři, pak si to rozmysleli. Byla to například AXA, ta ještě třeba v červnu byla partnerem přílohy Hospodářských novin na veliké téma penzijní reforma, aby vlastně už v srpnu oznámila, že do toho biznisu nejde. Druhým fondem byl ING. Ten důvod toho nezájmu je, asi má společného jmenovatele, a to je obava o to, že do penzijní reformy, respektive do toho druhého pilíře, vstoupí málo lidí a ten biznis bude velice problémový, ne-li ztrátový. Jiří Rusnok bude hovořit na téma trošku jiné, jak fungují penzijní systémy v zahraničí, nicméně já předpokládám, že zohlední i tento postoj fondu ING. Jiří Rusnok, předseda představenstva, generální ředitel ING Penzijní fond, prosím. Děkuji za slovo, hezké poledne, dámy a pánové. Já budu skutečně hovořit o nějakých drobných zkušenostech z mezinárodní oblasti ve vztahu k důchodům a k těm domácím věcem se možná dostanu na závěr velmi stručně. Takový byl úkol od organizátoru a já jsem zvyklý své role plnit tak, jak jsou uděleny. Já začnu tedy nějakým velmi krátkým obecnějším povídáním. Důchodový systém je vždy v každé zemi zásadně determinován lokálně, nebo chcete-li národně a historicky. Prostě není žádný obecný model, který by se dal přenášet a používat jako nějaké vzorové schéma. Platí to jak o tom samotném, o té systémové podstatě, chcete-li paradigmatu, tak i o parametrech, institucích a dalších aspektech toho důchodového systému. Přesto v celém světě najdeme celou řadu podobných prvků ve všech národních systémech, protože samozřejmě pořád jde o totéž, jde o zajištění, finanční zajištění seniorských generací, takže všude v tom vyspělém světě, kde o formalizovaných důchodových systémech mluvíme, je třeba si uvědomit, že to je věc, která zajímá tak možná 1,5 miliardy lidí, zbytek lidí na této planetě žádný důchodový systém nemá a samozřejmě má to, co tam tradičně v těch komunitách funguje, nějaké rodinné zabezpečení. Všude máme nějakou debatu mezi podílem průběžné financování, spoření na stáří ve formě tedy toho, co anglicky označujeme fully funded. Všude je velká debata o státní, respektive soukromé správě, kterou já pracovně nazývám svého druhu PPP projektem, protože nic jiného to není, než to, že stát si objedná nějaký model správy, nějakou službu, kterou dodávají v tomto případě soukromé finanční instituce. Najdeme samozřejmě celou řadu odlišností ve těchto prvcích, v tom, jak jsou zastoupeny, jakou mají váhu, to znamená, jakou váhu má ten průběžný systém, jakou váhu má to spoření. Velice zajímavá záležitost je důchodový věk, tam k tomu se dostanu na nějakých obrázcích, aby to bylo zajímavější. Určitě najdeme velké rozdíly v tom, zda se financuje daněmi, vyloženě z daňových všeobecných příjmů nebo nějakých specifických účelových sociálních příspěvků u nás. To má ten krásný familiární téměř název sociální pojištění. A samozřejmě máme různou roli těch institucí. Pokud jde o ten důchodový věk, tak tady jsou čísla neúplně poslední, ale relativně aktuální z OECD, která mapují stav v roce 2010. Tady vidíme tedy ten nominální, statutární, chcete-li, důchodový věk v členských zemích této organizace. Vidíme, že Česká republika se téměř blíží tomu průměrnému stavu a vlastně rozdíl mezi zeměmi v tuto chvíli ještě stále existuje poměrně velký, ale ne v té hlavní skupině zemí. Tam všude se to osciluje někde kolem těch 65 let pro muže. To je tento graf, pro ženy je to potom o něco níže. Tady i samozřejmě ten aktuální stav České republiky je trochu vzdálen více tomu průměru.
Důležitější je ovšem ten efektivní věk odchodu z trhu práce, to znamená ten skutečný důchodový věk, kde, jak vidíme, je ta pestrost je obrovská. Oproti tomu, už to tady zaznělo v některém z minulých vystoupení, tady například skutečně některé země, které formálně mají onu hranici 65 let, tak v dnešní době zdaleka ten věk v této hladině nevykazují. Česká republika samozřejmě je spíše v té nižší části toho grafu, ale je to samozřejmě dáno logicky historickým vývojem, demografickým stavem, délkou dožití a tak dále. Tady ze stejných zdrojů je graf, prosím vás, který ukazuje, a už to tady také zaznělo, myslím, v nějakém vystoupení, na poměrně zajímavou záležitost historickou. Tady je vlastně nominální důchodový věk podle tedy pohlaví v období 49 až očekávaný 2050. Když se na ten graf podíváte, tak zjistíte, že vlastně po roce 49 až do dneška důchodový věk všude v OECD klesal. My jsme vlastně v situaci, kdy pokud budou tedy ty reformy, které dnes jsou už v zákonech nastaveny ve většině zemí členských, se budeme teprve postupně vracet na stav, který už tady vlastně před nějakými dneska už 70-80 lety z hlediska nominálního důchodového věku existoval. Když si vezmete do úvahy to, že délka života se výrazně prodloužila v těchto vyspělých zemích, tak vlastně mimo jiné tady je ta odpověď částečná, analytická na ty problémy, s kterými se dnes potýkáme a s kterými jsme se samozřejmě nepotýkali ve vyspělém světě před těmi 60-50 lety. Já bych celé to své vystoupení chtěl udržet v tom duchu, že to mezinárodní porovnávání, byť je zatíženo celou řadou komplikací metodických, má svůj smysl. Má svůj smysl, protože pokud se prostě nebudeme porovnávat, nebudeme sledovat trendy kolem sebe, tak samozřejmě můžeme upadnout do určitého, jaksi řekl bych, jisté nevědomosti a to je vždycky špatně. Takže to porovnávání probíhá na půdě mezinárodních organizací, ale i třeba v podstatě soukromých poradenských firem. Jedno z takových porovnání jsem si dovolil půjčit k tomuto vystoupení. Je to porovnání, které připravuje poradenská firma Mercer a její australská pobočka už několik let pravidelně publikuje takzvaný globální penzijní index. Je to v podstatě porovnávání různých charakteristik, celkově asi 40 ukazatelů, kterými charakterizuje kvalitu penzijních systémů ve vybraných zemích. Ty ukazatele jsou rozděleny do tří hlavních skupin, přiměřenost, udržitelnost a integrita. A v rámci těchto skupin se potom porovnává váhovým způsobem, že se každému tomu ukazateli přiřadí nějaká váha, porovnávají různé charakteristiky. Ten obrázek, jak se to zhruba děje, vidíte tady a vidíte tady také webovou adresu, na které si tu zprávu můžete volně stáhnout a můžete si v klidu pročíst. Je velmi stručná, myslím, že velmi jasná. Tady například vidíte, že v rámci těch tří hlavních komponent největší váhu má komponenta přiměřenost, 40%, v rámci níž je tedy porovnáváno úroveň dávek, úspor, daňových podpor, jak jsou ty dávky designovány, konstruovány, jak rostou aktiva a tak dále a tak dále. Čili to všechno si můžete v klidu projít. Zajímavé jsou samozřejmě výsledky. Ty výsledky z toho posledního porovnávání vidíte tady v této tabulce. Já jsem si je dovolil uspořádat podle hodnoty toho celkového indexu, přičemž v těch dalších třech sloupečcích tady je ten celkový index. V těch dalších třech vidíte ty jednotlivé subindexy, k tomu se ještě dostanu. A vidíte také pořadí těch hodnocených zemí. Na prvním místě je Dánsko, druhé v tomto případě Nizozemí, Austrálie, Švédsko, Švýcarsko, Kanada a tak dále a tak dále. Tady pro lepší vyobrazení vidíme ty indexy na mapě, ale to už je spíše jenom efekt, záležitost jaksi efektu.
Tady potom máme ty tabulky podle jednotlivých těch subindexů. Vidíme, že i v subindexu přiměřenost vede Dánsko před Nizozemím, ovšem na třetím místě je Francie v tomto případě, která jinak celkově, jak vidíme, nedopadla moc dobře, protože má jeden z nejnižších celkových indexů. To je v důsledku potom té udržitelnosti, kde, jak vidíte, ta francouzská udržitelnost je neudržitelnost a integrita je také poměrně slabší. Tady máme potom to srovnání přes udržitelnost a tam vidíme, že jsou to ty skandinávské země, Nizozemí, Austrálie a poslední máme tedy integritu. Tak, to je tento ukazatel, zase skandinávské země a Austrálie. Tak, co z toho plyne? Já jsem si dovolil tady udělat velmi stručný přehled, co ti medailisté, vlastně jak ty systémy mají postavené, když se podíváme. Tak dánský penzijní systém se skládá z veřejného základního pilíře, tam je navíc složka taková sociální, která doplňuje ty důchody těch nízkopříjmových osob na základě ovšem majetkového testu, který je nepochybně prováděn velmi seriózně ve Skandinávii. A k tomu existuje tedy režim, který se jmenuje ATP. Ten první systém, pro vaši informaci, se jmenuje lidové důchody, Volkspensionen. Ten ATP systém je založený na spoření a na DC, to znamená příspěvkovém definování. A kromě toho de facto 90% zaměstnanců je v kolektivně smluvně tedy vytvořených samozřejmě historických systémech, které jsou, čili de facto jsou povinné, je to kvazi povinný systém spoření na stáří, který je také založen na fully funded principu a DC. Potom, když se podíváme na to, jak se konstruuje, jaké jsou výsledky toho systému, tady ty grafy, nevím, jestli budou dobře čitelné, ale prosím, například ten pravý graf de facto ukazuje tedy náhradové poměry těch jednotlivých příjmových skupin, tady to je prosím vás příjmová škála od 0 do 2, takže vidíte, že ten, řekněme, průměrně vydělávající dánský občan má jistou část toho základního sociálního v podstatě systému financovaného zdaní v zásadě na občanském principu, bez ohledu na to, kolik vydělával, pracoval. Pak je tady jistá část toho základního systému doplněného, ještě tady ten dolní je ten sociální, ten horní je méně sociální, ten občanský, pak je to ATP, které zatím je velmi malé, ale je proto, že vzniklo v 92. roce. Je třeba samozřejmě, jeho váha bude narůstat a zbytek jsou ty zaměstnanecké fondové spořící systémy. Pokud je o Nizozemí, tam je to podobné, tam je tedy první státní pilíř, který je financován opět z daní de facto a je založen na rovném důchodu v podstatě pro všechny, který tvoří zhruba 30 podle samozřejmě výše příjmu, ale řekněme uprůměrně přijímajících 30-40% maximálně jejich budoucího důchodového příjmu a zbytek je potom zaměstnanecký systém, který je ovšem zase de facto povinný a je založen na spoření a v tím, že v Nizozemí se kombinují některé podniky, některé organizace, zejména odvětvové fondy, jsou ještě stále na principu DB, to znamená definovaných dávek, některé už jsou DC. K tomu je dobrovolné spoření podporované státem. Já bych jenom čas trošku... Ano, už končím. Zase tady vidíte ty výsledky, potom všechno si to lze najít podle těch odkazů, které tam jsou na ty materiály OECD. Možná pojďme trochu dál, to znamená Austrálie. V Austrálii máme velmi jednoduchý systém, základní důchodový systém, v podstatě ochrana proti chudobě, placený z daní, velmi nízký, testovaný majetkově, čili dostávají ho jen ti, kteří nemají jiné dostatečné příjmy v tomto období. Pak je povinný zaměstnavatelem placený fondový systém superannuation a k tomu potom dobrovolné spoření na stáří. Zase ty grafy přeskočím, to už tady bylo, takže k české realitě několik velmi stručných poznámek.
Nejlépe hodnocené, teď tedy začnu tím světem, z toho globálního penzijního indexu zjistíte velmi snadno, že nejlépe hodnocené penzijní systémy jsou ty, které mají vybalancovaný podíl spoření a PSU Go a vybalancovaný podíl DB a DC. To je prostě jednoznačný závěr toho hodnocení a i když Francie je tam vysoko v přiměřenosti, tak v tom celkovém indexu je téměř na dně, protože prostě tuto vybalancovanost a udržitelnost nemá. Jsou tam skandinávské země, je tam Švýcarsko, je tam Holandsko, je tam Austrálie. Pokud je o české prostředí, podle mého názoru ty cíle, které stanovila Bezděková komise, to je ten poradní expertní sbor a NERV, jsou stále platné. Závěrečná zpráva je na webu Ministerstva práce nebo Ministerstva financí. V podstatě čtyři, které už tady zazněly, udržitelnost, diverzifikace, zásluhovost a snížení mezigenerační nespravedlnosti. Současná česká vláda se podle mého mínění zaslouží ocenění za odvahu a vůli řešit tento dlouhodobý problém. To technické provedení je bohužel slabší, ten umělecký dojem je slabší, pokud je o komunikaci a techniku. Rozhodně správné změny, už to tady zaznělo v prvém pilíři, takzvaná malá důchodová reforma a podle mého názoru i správné změny ve třetím pilíři. To, že nebyla dosažena ta klíčová politická shoda, za to nesou vinu obě strany a myslím, že jsme to nemohli lépe vidět dokumentováno než dnes ráno, takže tady nemusím žádné důkazy snášet. A co bude do budoucna? Podle mého názoru bez povinného spoření pro mladé ročníky, pro mladou generaci se nepodaří zmírnit tu přirozenou mezigenerační nespravedlnost, která v tom systému je geneticky zakódována demografickým vývojem, to je prostě nelze. A podle mého názoru budoucnost bude o parametrických změnách a postupném posilování spořících prvků s tím, že bych velmi také doporučoval to, co je tady poslední, zahrnout do parametrů prvního pilíře počet vychovaných dětí v rodině. To není míněno biologických dětí, ale vychovaných dětí. Děkuji. Já bych jenom přece požádal o pár slov k tomu konkrétnímu rozhodnutí ANG nezúčastnit se boje o druhý pilíř. Oni některé ty teze pravděpodobně už zazněly teď v tom shrnutí, ale přece jenom. Tak já jenom zopakuju to, co už jsem asi opakoval mnohokrát. Je to čistě podnikatelské rozhodnutí jednoho hráče na trhu, jedné finanční skupiny. A důvody toho rozhodnutí, já myslím, že zase tady zazněly už na této konferenci velmi dobře dneska ráno. Přečtěte si to, co máte v materiálech od firmy Ipsos, jaký je zájem o tento produkt a přečtěte si, co nám napsal pan Mládek. A když si to dáte dohromady, tak solidní člověk, který má uvažovat o tom, že nějaké peníze svého akcionáře z jeho rozhodnutí budou někam investovány, tak musí velmi vážit toto rozhodnutí. To je to všechno, co jsem udělal já a moji kolegové ve vedení firmy a to je celý důvod. Děkuji. Děkuji. Komentář Josef Burian, státní tajemník rezortu práce, sociálních věcí a rodiny Slovenska. Ďakujem pekne. Ja len také malé poznámky. Ja znovu upozorňujem, myslím, že tie štatistiky tomu hovoria. Ukrajina, kde je prebytkový rozpočet, prípadne je nulový rozpočet, určite tá udržateľnosť verejných financií z pohľadu dôchodkového systému je dobrá. V krajinách, ktoré majú deficit, a je to včítanie aj Slovenska, aj Česka, jednoducho dlhodobá udržateľnosť nepomôže ani druhý pilier, ani môžeme vymyslieť ďalších 5 pilierov, ale dlhodobej udržateľnosti to nepomáha. A určite, keď si niekto aj študuje systém nejakej udržateľnosti v rámci S2, určite parametrov nepomáha. Ale má jednu zase výhodu, že politici menej rozdávajú peniaze alebo menej míňajú peniaze, lebo ak budú tvrdé parametre, ktoré hovoria o štrukturálnom deficite a o nejakom vízii budúcich štrukturálnych deficitov, má to dôležitosť. Ešte takú malú poznámku tiež, tá téma druhého piliera je veľmi citlivá. Ja chcem, by som povedal, dať do povedomia to, že u nás prvé 10-ročné obdobie končí v roku 2015. V roku 2015 budú prvé vyplácané dôchodky z druhého piliera.
ak sa ľudia, ktorí je ich tam asi viac ako 80%, zistia, že za porovnateľné obdobie sporenia v druhom a prvom pilieri majú takmer o 20% nižší dôchodok, tak až potom vznikne ten problém, ktorý tu môže sa postaviť to, že nejaká skupina ľudí postaví sa pred ministerstvo práce, sociálne veci a rodiny a bude žiadať nejaký doplatok. Takéto skúsenosti z bohatej histórie aj určite u vás a určite v každej krajine sú, takže preto hovorím veľmi, veľmi citlivý pohľad na veci, ak budete ľudí oboznamovať nie budúcimi švajčiarskými dôchodkami, ale s realitou, ktorá je postavená na nejakých princípoch trhu. A jasné, je to dobrovoľné rozhodnutie. A poslednú vec by som len chcel dať do povedomia. My nemáme dnes porovnateľnú základňu, lebo dámy a páni, pokiaľ budete mať dôchodok z druhého piliera, musíte rátať s nejakou anuitou, teda odpredaním toho objemu peňazí, ktorý máte nasporené v tom druhom pilieri a odpredáte to komerčnej poisťovni, ktorá vám potom dá nejaký doživotný dôchodok. Čiže uvedomte si, že komerčná poisťovňa nie je nejaký ústav, ktorý bude robiť, by som povedal, nejaké charitatívne veci. Čiže vy odovzdáte túto časť peňazí tejto komerčnej poisťovni. V našom prípade chceme zaviesť aj sociálnu poisťovňu do tohto systému, lebo má veľkú, alebo má ambíciu na to, že by bola porovnateľnou, kvalitnou, povedzme, inštitúciou vo vzťahu k anuitám, ale rátajte s tým, že bude vám vypočítaný nejaký doživotný dôchodok, ktorý bude ovplyvnený určitými skutočnosťami, ako nastavením úmrtnostných tabuliek a tak ďalej. Čiže nie je to jednoduchý proces. My dnes pracujeme nad anuitnou novelou, alebo teda novelou vyplácania dôchodkov z druhého piliera, čiže znovu opakujem, a to ja hovorím, že v tých detailoch je ten čert ukrytý a veľmi, veľmi dôležité a veľmi apelujem na to, aby ste to nepodcenili, to vzdelávanie tých ľudí, alebo nepodcenili to vedomie tých ľudí a druhá vec, aby dostali dobré informácie alebo dosť presné informácie. Ďakujem. Ďakujem.